Bude otevřena od 15 hodin. V těch 15 hodin vlastně jednotliví zájemci dostanou před arénou vstupenku na konkrétní místo. Jo, nebudou si moci vybrat, že chce místo A, B nebo C, ale prostě tak, jak budou přicházet postupně k té aréně, tak dostanou vstupenku, s tou vstupenkou projdou přes turniket, dostanou se prostě do diváckých prostor, sednou si na své místo, které budou mít na té konkrétní vstupence, případně si zajdou nakoupit nějaké občerstvení, jo, tam bude fungovat vlastně plný bufet. Samozřejmě, kdo bude potřebovat, budou tam toalety, tak jak ne tak jak v staré aréně, kde jsme museli ven, že? No a v 17:00 vlastně dojde k slavnostnímu vhození kuly mezi centry prvních útoků. No a pak už hlava nehlava. Začneme na 100% a budeme furt přidávat. Jo, ještě těžko k tomu můžu něco dodat, já jenom doufám, že prostě pro všechny fanoušky, který ale budou a budou se toho zúčastnit, že ten zážitek, který začne tím, že tam přijdou, bude pokračovat celý zápas a samozřejmě po zápase, že zvítězí. Já bych možná ale poprosil o jednu věc, protože samozřejmě je to první zápas v rámci zkušebního provozu, který vlastně začíná toho 31. Můžou se vyskytnout, řekněme, a já počítám s tím, že se opravdu vyskytnou i nějaké drobné problémy. Musím říci, že zase, když se ještě vrátím k hale, a to, co jsem říkal, že opravdu ty původní záměry se nakonec podařilo naplnit, tak přesto jsou i nějaké nedotažení, které při stavbě takovéhoto typu budou ještě postupně odstraňovány. Chci říct si otevřeně, že je jich mnohem méně, než jsem očekával. Mám, myslím, docela velké zkušenosti z investiční výstavby a vím, že není úplně jednoduché udělat všechno a zapnout na poslední knoflík do realizace, ale nemyslím si, že by tam bylo něco, co by zásadním způsobem bránilo tomu provozu. Že tam můžou být nějaké drobné věci, prosím vás i o trošičku shovívavosti. Samozřejmě budeme ty připomínky brát a budeme je postupně krok za krokem odstraňovat. Takže možná takovouto věc bych poprosil prostě všechny fanoušky. No a z druhé strany taky, co bych chtěl poprosit, myslím si, že se dostaneme všichni společně do prostor, které opravdu výrazným způsobem prostě překračují běžné zvyklosti ve sportovních halách. Je to opravdu, nebojím se říct svatostánek nebo chrám, jo? To, já myslím, že ten název arena plně nevystihuje to, co tam bude. Prosím, vážme si toho a snažme se, aby nám to v tom stavu, v jakém to dostáváme, vydrželo čím jak nejdéle. Je to opravdu pro nás, pro všechny, pro fandy tady místní a jak si to budeme prostě opečovávat, takové to budeme mít za rok, za 5 let, za 10 let.